Super, jede to. Tak já vás tady dneska všichni vítám u veřejného streamu, který pořádáme tady s klukama. Dneska jsme si pozvali hosta Milana Dugoviče, a.k.a. Ask Satoshi, který nám doplní tu našu nikdy nekončící technickou analýzu nějakým zajímavým fundamentem. Dneska si přichystal, co mě teda nejvíc, osobně nejvíc zajímá, tak Leo. Vlastně od burzy Bitfinex, který měl dneska grandiozní spuštění na Bitfinexu, tak uvidíme, co nám o tom řekne. Sám jsem zvědavej. A asi už bych mu předal slovo, ať začne, ať můžeme vrhnout na analýzu. Začneme zajímavostma a pak se vrhneme na grafy. Jo, dobré, spravíme to teda tak. Já teda se pokusím prvýkrát v životě spustit sharing na svoje obrazovky cez Zoom. Ale myslím, že jsem to právě v tomto momente asi hádám Vlado. Vlado, to perfektně, Milan. Výborně. Myslím, že čo sa týka vlastne ľudí a nie tam toho veľa čo povedať, skôr to je na zamyslenie, že prečo sa vôbec také niečo udialo, že prečo vlastne Bitfinex prišiel, či už z initial exchange offering práve v čase, keď market v podstate pumpoval, alebo tie správy prichádzali v čase, respektíve vychádzali na prvoch, by som povedal, neoficiálnym spôsobom, pretože jednalo sa o IEO, ktoré v podstate bolo čisto len cez privátny sale. Práve v čase, kedy Tether v podstate zažíval nepríjemné momenty a v čase, kedy hovorilo sa o tom, že Tether vlastne nie je fully backed americkými dolármi a tam prakticky či už boli vlastne zmrazené nejaké funds, alebo jednoducho chýbali tam prostriedky, ktoré by mali pokrývať celú tú kapitalizáciu Tetheru. A takto percentuálne, alebo aspoň to, čo som hovoril na internete, bolo zhruba nejakých 72% je pokrytých, zvyšok chýba a v podstate celková ten historický vývoj Tetheru bol taký, že áno, v minulosti sme vlastne backovali všetko jedna ku jednej, potom v podstate áno, mali sme tu nejaké regulácie, mali sme tu nejaké kontroly, áno, a v podstate tie oficiálne správy, alebo aká bola realita, bola práve opačná a Bitfinex v podstate to zneužíva, že teda regulácie tu ešte stále nie sú a burza si robí prakticky čo chce. Tak praktickým spôsobom, tým, že mi chýba kapitál, tak spustili privátny sale Leo, čo je vlastne burzový token na štýl, tak ako má Qcoin vlastný token, ako má Binance vlastný token, tak už Bitfinex má svoj vlastný token. Dneska sa spustil trading, čiže prakticky tam visí teraz 1 miliarda kapitalizácie, ktorá teoreticky môže ísť na Insta Sell, Market Sell. Tam, kebyže teraz, neviem, či náhodou uvidím grafy už na TradingView, to skúsim, a dokonca asi to tak vyzerá, že hej. Veľa tam z toho, akože samozrejme nevyčítame. Ale v princípe prišiel nejaký sellout a hodnota sa drží na 1 dolára. Otázne je, čo v podstate mi ešte stále nie je úplne čisto jasné, že či teda jedná sa o stablecoin, keďže sme na úrovni 1 doláru, lebo ten to IEO v podstate bolo a priori spustené kvôli tomu, kde sa vyzbierali funds USDT. Hej? Čiže tam chýbalo im USDT. A ten samotný token je tradovateľný voči USD, USDT, Etheru, Bitcoin a tak ďalej. To sú tie najväčšie páry, tam v rámci daily tam je, myslím, že minus 15% trading view asi ukazuje teraz hovadiny, ukazuje dokonca ATH na 11 dolároch. Taká moja predstava o tom, čo by to mohlo pre celý ten trh znamenať, je v podstate to, že príde asi insta sell od veľkých investorov. Zatiaľ to vyzerá byť relatívne kľudné a vlastne, ak si odmyslíme tieto sviečky, ktoré vlastne nemusia hovoriť nič. Takže pre mňa kontroverzná situácia, ktorá myslím, že sa ešte vyvrbí, ktorá prišla práve v tých najkritickejších časoch, kedy ľudia vlastne mali strach, že teda čo bude s Tetherom, čo bude aj s Bitcoinom a práve v časoch, kedy vlastne bol ten private sale ukončený, tak sme videli tie najväčšie pumpy až na 8300. Tu by som asi naviazal na toto. A to je v podstate, že zajtra má SEC deadline na ETF, na najdôležitejšie ETF, o ktorom sa rozpráva a možno, že sa ešte bude rozprávať.
V zmysle toho, či povoliť, zakázať alebo predložiť. No a tento článok skrátka nehovorí o ničom inom, ako aj komisárka Hester M. Pearsonová z SEC bude zajtra rozhodovať, respektíve verejne prednášať, osprávať o tom, či ideme teraz schváliť ETF na Bitcoin, ideme to predložiť alebo zrušiť. Ja mám takú vnútornú teóriu, hej, čo samozrejme môže byť úplne zlé, že ten celkový dump, respektíve pump, pardon, že tam bol proste nejaký insider, ktorý to spustil na 1. apríla a spravil si nás proste joke, alebo zrovna v tom čase sa práve zistilo rybiek, že ETF sa možno nekoná, alebo sa nekoná, alebo je tam v podstate nejaký ten fundament na pozadí, ktorý spustil celkovú tú pumpu a chlapci to proste vyhnali nahor. Je to moja proste vnútorná špekulácia, myslím si, že zajtra budeme múdrejší, takže nemá zmysel o tom a ďalej rozprávať. Ale jednoducho kľúčový dátum zajtra 21. mája, teda kvietna, ak sa nemýlim, tak bude sa vlastne rozhodovať o Bitcoin ETF, VNEC ETF. By the way, teda ak neviete, tak VNEC je vlastne meno človeka, ktorý vlastne stál za ETF zlata. Čiže ono to je dôležité nielen z toho pohľadu, že ktorí ľudia vlastne navrhujú tie určité regulácie alebo spôsoby, ako pod akými podmienkami by malo byť ETF Bitcoinu schválené z historického hľadiska. A samozrejme to ten custody service. Čiže pridáva sa tomu zvýšená hodnota, že práve nejaký ETF je pre Bitcoin dôležitý, aby teda rozšíril vlastne prístup k tradovaniu, obchodovaniu, získaniu Bitcoinu. Čo ma ale zaujíma stále, čo sledujem a čo mi stále chodí do mailu, tak sú samozrejme trendy na Google. Či už je to vlastne BTC, how to long Bitcoin, how to short Bitcoin, Bitcoin samotný, pretože to sú dva rozličné termíny. V podstate mohli by sme tvrdiť, čo teraz už trošku predbieham, že BTC je prakticky pokročilý termín tradera alebo človeka skúseného. Bežný človek a homo sapiens asi naťuká Bitcoin a bude hľadať Bitcoin, ako ho má kúpiť. Je celkom zaujímavé pozorovať, ak si vlastne dáme ten timeframe 5 rokov, ako sa to vlastne vyvíja rozličným spôsobom, že ten BTC v podstate reagoval agresívnejším spôsobom voči Bitcoinu. No a keď to vlastne porovnáme, tak vidíme, že ten celkový dátový zdroj je tam v podstate diametrálne odlišný. Hej, čiže modrá farbička Bitcoin, dajme tomu, že môžeme ich považovať za súčasných investorov, ktorí sú stále v trhu, a červená farbička, nazval by som to retail, ľudia, ktorí proste kupujú, nevedia, prečo kupujú. Čiže keď sa vrátim späť, tak povedal by som, že toto je vlastne príchod nových ľudí. Toto je pre mňa v podstate súčasnosť. Čiže ten kapitál, vidím, že sa tu vlastne obracia kapitál, že ľudia evidentne v podstate čakali na nejaké nižšie dno a naskakujú práve teraz alebo proste hľadajú tradingové páry, hej. S tým si vlastne asociujem BTC cez Google. Máte nejaké poznámky, chlapi? Alebo pokračujem ďalej? Pokračujú, ja si myslím, že v pohode. Mi dobré. No, CryptoKia hack. CryptoKia hack, na ktorý som mal v podstate aj nejaké prostriedky, ale minimum, hej. Ja z toho nakúpeného nieco? Nejaký shitcoin? Mal. Ja som měl taky nejaký sumocoin a Lindu a takovéhle tady ty. Ja som tam mal BlockCat, neviem, či to poznáte. BlockCat? Vôbec, ano. Ty. Slyším poprvé. To je tiež smart kontraktová platforma na Ethereum, ktorá v podstate, pomocou ktorej si vydal reverzné transakcie na Ethereum. To bola nadstavba na Ethereum, hej, alebo to nejaký taký menší vývojársky tím, stojí za to nejaký Aziat, ale veľmi zlý proste marketing a proste komunikácia s komunitou. Oni stále vyvíjajú, dokonca teraz ešte release nejaký nový produkt, nejakú novšiu verziu, Tabby Pay 2. Je to proste nejaký taký ten multifunkčný malíček smart kontraktov, kedy vlastne vieš
lepšie ovládať posilne transakcií, či ich reverznúť, alebo prípadne možno rozdeľovať na viacero smerov. Je to jednoducho nadstavba smart kontraktova. Ale momentálne teraz akože to je dead. Takže bez šance, že asi všechny fondy, co byly na CryptoPay, tak... Ja som sa tam nalogoval a v podstate tam to bolo vidieť, hej, ale to bolo read only, čiže tam predpokladám, že mám nulu. Máš třeba na nějakou teorii, jak může taková burza zkrachovat? Co se tam musí stát, aby k tomu došlo, nebo je to jenom prostě jakože scam? No tak celkovo CryptoPay mala strašně nízký volume, hej, čiže tam typujem celkovo aj chybou financie na nějaký ten vyšší security level. V podstatě však rovnaké to bylo aj v případě teraz si presne nespomeniem, ale Nano mal prakticky svoju vlastnú dedikovanú burzu, ak si ešte spomínate, kedy bola najväčšia pumpa Nano na nejakých $30. Teda burzu, ktorá v podstate bola, ktorú nikto z vás nepozná, ani jasne ju nespomínam, ale má najväčší volume na Nano. Mm-hmm. Tam v podstate bol tiež hackerský útok, z ktorého sa jednak najprv vlastne chcela vyvliať burza samotná, pričom developeri nechceli uznať svoju chybu. Chyba bola na strane burzy. Tým ale chcem povedať, že v podstate také tie menšie burzy alebo neznámejšie burzy si môžu robiť, čo chcú. Čiže tam, čo stojí za tým, je úplne jedno, pokiaľ nie sú regulované, tak my si povieme, že čus a nás nikto neuvidí. Hej. Takže... Tam práve oni môžu vyhlásiť, ja neviem, nejaký hack a vyhlásiť bankrot a tým pádem vlastne zbojem šáteček, že? No jasné, tým istým princípom v podstate aj Ian Balina, ktorého možno poznáte, ktorý ho všetci premenovali na Ian Shilina, ktorý šiloval každý coin a robí to vlastne teraz. Jo. Meme ikona. To je poker player, ne? Ozbrojený poker player. Nie, to si teraz si myslím, že milíš s druhým. Ian Balina, počkej, teda dám do Google, aby sme vedeli podľa tváre. Takýto, fešačík. Jo, počkej, to je tenhle, jo, já si to proto s tím jiným. Jo. No, tak on v podstatě on těž má údajný hackerský útok v Evernote, teda v prakticky poznákovém bloku, že mal svoje heslo na Google, akože jasné, komu hovor, a tam mu jako odsudzili nějakých, nevím, 3-4 miliony, akože 3-4 miliony nosíš v poznákovém bloku. No tak. Tyjo. Takže tak. Aha, nebolo to moc chytře uložený teda v bloku. No tak to určitě nebyl ani hackerský útok. Přesně tak, no. To se často řeší, no, že většinou, když někomu se něco ztratí a v takovém objemu, tak spíš to řeší, jakože, aby to zmizlo před berňákem, že aby to nemuseli danit. Jasné, přesně tak. Tak to celo funguje. To zmizlo, sorry, no, tak mě to někdo ukradl. Však párem to nemusel danit, mají ztrátu, že jo, ještě stroj dovídají. Rovnako se vlastně cykly a trhly, takže ten jistý princip. Mm-hmm. Tak tu ještě mám. Taká zajímavost, myslím, že už on taký dodatok by som povedal k reguláciám. A kebyže mám ale regulácie v podstate zhrnúť na 2019, tak som nevidel žiadne. Akože to by ani neviem ako vy, ale nemám pocit, že by sme boli ešte nejako vysoko regulovaní. A v podstate teraz pred pár minútami, no nie, už pred pár hodinami, podľa všetkého v budúcnosti budú musieť burzy trackovať v podstate transakcie všetkých svojich klientov. Čiže je jedno, čo máš, či máš nejaký Zcash, alebo Zero Cash, alebo Zcoin, tak tvoje transakcie budú prakticky asociované s tvojim menom a bude tam full KYC. Ty vím, že jak to třeba uděláš na Moneru, tohle z toho. No oni odezdají veškerý data, to znamená, že aj to ID a všechno, že... Lebo jedna vec je vlastne tá úroveň toho, že to, čo vidíš na blockchaine, ale ako náhle tam je burza, na ktorej vlastne kupuješ Monero alebo vykonáš tú transakciu, tak vieš vlastne asociovať meno k tej danej transakcii. Ty ho to pak pekne postrádá smysl, ale celý. Tak od toho tu budú musieť byť asi tie... Ale proste asi to k tomu patrí, no? Asi to je další step v tom vývoji toho krypta, tohle z toho. Jo, no. Jo, bohužel. Tak jako pokud chce krypto se dostat do těch stejných vod, jako prostě cenný papíry, akcie a tak dále, tak prostě bude muset ho splňovat nějaký podmínky, že jo. Tam právě třeba, když si vemeš tak KYC, ty to máš, na který burze jsme to dělali?
Na CoinMate? Ale jinak třeba Bitfinex, myslím, že jsme nedělali vůbec, ne, KYC? Nedělali vůbec, ale teď nás to stejně nemine, protože jsme chtěli nakoupit LIO dneska, že jo, a nemůžeme, protože to prodávají pouze tady těm lidem, co mají to verifikaci. Tu verifikaci. No a počkej, Bitfinex má ban ještě pro US citizens, nebo ne? To je dobrá otázka. Protože vím, že to tam takhle bylo, že vlastně utíkali. Stále majú, pokiaľ sa nemýlim. Že? Stále majú, pretože aj v podstate teraz, áno, som si rovno spomenul, že Poloniex predsa pred pár dňami delistoval a veľa kryptomen, ako je napríklad Decreed, Lisk, Gas tam bol od nich a práve boli regulácia v niektorých štátoch Ameriky, hej? Čiže... A to je tiež na tom zaujímavé vlastne, že jedna vec je Amerika, druhá vec je tie jednotlivé štáty, ktoré majú vlastné regulácie. Mhm. No a dostal som vlastne teraz otázku, myslím, že bola priamo na mňa, že čo očakávam ohľadom ETF, či odloženie, alebo čo to môžu robiť s trhom. Čo očakávam, myslím, že to je nerelevantná tá moja odpoveď. Hej, podľa tej mojej hypotézy to môže byť aj tak, že zajtra sa dozvieme, že ETF-ko bolo schválené a to, čo sme vlastne videli, boli prakticky guľky alebo náboje tých mocných, ktorých to majú pod kontrolou, lebo presný princíp bol v podstate aplikovaný, keď už myslím si, že na úrovni 2000 dolárov v 2017 už sme vlastne všetci vedeli, že prídu vlastne CME futures, tam si to vytlačili na 20 tisíc a tam to vlastne pustili dole. Hej. Čiže teoreticky môže to byť aj tento prípad, len nie v takom, takom škálovaní. Hej. Ale ak by som mal byť realista, tak skôr hovorím, že ETF nebude ani tento rok. Skôr vnímam tento rok, ako respektíve to, čo by malo ETF predchádzať, tak budú regulácie, ktoré budú vlastne definovať, čo je vlastne kryptomena, aké to je obchodovateľné aktívum. Čo ešte stále nie je definované. Vlastne toľko k tomu. Tam práve třeba s tým ETF, jo? Viem si, jak vždycky trh reaguje, že na ETF, ale když sa podíváš třeba na ten graf Bitcoinu teďka aktuálne i na ty trendy, jak si ukázal třeba ten Google, to je dobrý příklad, jo? Tak já si myslím, že třeba ten bullrun jakoby tady je a je to relativně bez pochyby už, ale neznamená to prostě to, co se většina lidí, že ten parabolický pohyb prostě pojede k all time high, tam bude nějaký retracement a pak půjdeme dál, ono většinou prostě, ta novinka je zohledněná už v tom grafu dávno předtím, než třeba vyjde, ale pak potřebuje ten graf stejně čas a prostě tady ty pohyby, které byly teďka, tak jako já bych se upřímně nedivil fakt, kdyby jsme minimálně do konce května se pohybovali prostě sideways, co se týká Bitcoinu. A aby ten celý market, jakoby, on teďka dokončí ty struktury, třeba Bitcoin otestuje těch 10 litrů, to si myslím, že je hodně reálně, těch 9,5-10, ale pak se obávám, že bude dlouhá a hodně, hodně nudná konsolidace. To může trvat třeba 3-4 měsíce klidně. Může být klidně. A taky se tak hovorí, že v podstatě ty zprávy jsou obsáhnuté, tak zajtra budeme mudrejší a budeme čo spraví trh. Pokud to malo být něco pozitivné, tak v podstatě zajtra dumpujeme news. Hej, čiže... Jo, že tam to bylo třeba, tam to bylo krásně vidět, jak vlastně, jak jsme měli India FAT, ne, a Tether FAT, a to vždycky vychází prostě v intervalech a úplně v pravidelnosti, vždycky začnou Indii, pak je tam Tether, pak ještě nějaký hack a všechno to je jako v relativně už docela systematický posloupnosti, ale tady ty negativní novinky absolutně neovlivnily vůbec vývoj těch grafů. A pokud se právě tohle děje, tak to je taky další indikátor toho, že právě ten bull run jakoby začíná nebo začal, protože ono to vždycky, ty novinky prostě korelujou s tím stavem toho marketu a když negativní novinky nemají dopad na graf a ten graf furt roste, tak tím pádem se to považuje i tohle z toho vlastně za bull run. Ano. I to je jakoby dobrý signál toho, že to otočení trendu tady je, ale je samozřejmě jakoby nic neroste do nebe, takže prostě tak trpělivost, ale... Já musím přiznat, jakože ještě stále v podstatě verím v nějaké nižší lows, ale na druhé straně hovorím, že Bitcoin svoju silu predviedol, takže pripúšťam aj ten scenár, že jednoducho sa mýlim a máte vy pravdu. Takže budem teda pozorne sledovať, čo sa bude diať. A třeba teďka, aký máš plány? Necháváš to teďka úplne být? Zatím ja bez pozíc, zatím bez hodlu? Ja v podstate práve, že moje pozície sú väčšinou v low cap coinoch, ktoré vedia dobre teraz vystriť. Dobre, že to vlastne hovoríš, lebo ty si sám spomínal Skycoin, ktorý teraz pozoruješ. A Skycoin, myslím, že dnes to bolo práve ohlasu, že teda chystal nejaké big news 1. júna. Mm-hmm. Čiže vždycky to je, vychádza 10 dní.
A môžeme mať teraz 10 dní pumpovania na SkyCon a pokiaľ vlastne budeme dumpovať news, tak to potvrdí myslím, že teóriu toho, že práve sme v bullmarkete, hej? No, jako to sedí, čoveče, tyho SkyTay mám někde rozpracovaný a v prvním šestý, jo, říkáš novinky. Ano. No, tak to docela sedí s tím grafem, protože ten graf vypadá právě dobře na další růst. Takže v podstatě hovorím, já mám teraz čisto len low-cap coiny, tam v podstatě akumulujem v tých väčších. Já jsem prakticky ještě stále nestúpil, tam pozici jsem chcel mať na Tezos, LTC, ETTčko, IOTA, Tezos. Tam v podstate ešte stále čakám, že by som mal nejaký lepší vstup. Na tom Tezosu ešte asi jo, čoveče, ale tady nikde možno nejaký mám. Ale ten Tezos by v podstate utekol, ten už je nejakých 1,6, takže uvidíme, čo bude ďalej. Je tam relatívne dosť nízka likvidita, ten volum taký nejaký, že tie orderbooky sú prázdne, hlavne na Finexe. Tak som zvedavý, no, keď ten Bitcoin kľudne pojádia o 1500, tak fajn. A som zvedavý, čo potom spravia alty následne, hej. Mm-hmm. Tyjo, ten Tezos, no, ja sa môžem sa na ne klidne podívať, nebo jestli ho tam máš? Je nachystaný? Mám ho, mám tuto medzi sebou, medzi altami Tezos, ale pokiaľ sa chceš prepnúť, tak nie je problém. Ten práve on, ja som ho měl taky v longu, ale už som taky pryč, pretože ja ti môžu ukázať vlastne ty dôvody, no. Jako ten Tezos vypadá hodne dobře, ale teď to spíš vypadá, že bude asi korekce, no. OK. Stejně jako většina altů, no, velký, že to je tak jako na hraně hodně, no, že oni splnili všechny ty rozumné zóny a třeba Tezos, já jsem ho sledoval někde tady kolem těch 1,23 a už jsem taky mimo, protože tady prostě, jak se na to podívám, tak tohle z toho může být už dokončený vlastně celý ten cyklus, takže jako bych chtěl třeba chytat Tezos, tak teďka riskujeme to, že on vlastně od toho odrazu z toho úplného low, to bylo někde, drž, denní graf, tady vlastně, mazec tady to, vlastně odsud, to bylo nějakých těch 0,3, 30 centů, tak on může teďka korigovat vlastně celý ten cyklus, takže on může jít klidně zpátky k nějakým 1,2, 1,3, takže to zase bude dobrý, ale potřebuje ještě čas, upřímně si myslím. On je už takový, jako že tohle to už prostě může být dokončená struktura a potom je tady riziko, že prostě to bude hluboká korekce. Něco jako u BTC, tohle z toho čekáme právě u BTC, kdy tady to je jakoby těch 9,5-10 a pak právě čekáme něco takového. A to jsou takový ty korekce, kdy člověk zdechává úplně. To je tadyhle z toho. To jsou struktury, kdy prostě to na to 4 týdny koukáš a jenom to jde to sideways, prostě ta cena se nehýbe. Tady je jenom nějaká středová zóna a vlastně furt jenom se to hýbe kolem toho, než ten market vychladne a konečně jakoby nabere nějakou sílu, no. Takže u toho Tezosu, počkal bych si ještě, no, jestli budeš brát tak těch 1,3, 1,2, pokud tam dojde, tak tam by byl první dobrá buy zone, aby tam mohla být. OK. A třeba Tezos, proč jsi ho chtěl brát? Já vím, že tam byl, když to bylo ještě ICO, tak tam byl kolem toho hrozný humbuk a taky nějaký průser, ne? No, tak ano, Tezos, já jsem v podstatě byl v ICO, já jsem to seloval hned, jak to přišlo na trh a tam to vyšlo velmi rýchlo dole. V podstate prečo som, alebo celkovo tak prečo verím Tezosu, tak oni sú jeden z malých projektov, myslím, že no minimálne boli prví v tom, že prišli s iným typom programovania. A to je už taká téma skôr technická, ale v princípe všetky projekty, ktoré teraz fungujú, tak sú na princípe, budem vám teda dávať, oddelovať dve skupiny objektívne orientovaného programovania a Tezos je vlastne funkčné programovanie. No ono znamená vo výsledku to, že keď vlastne sa vytvára aplikácia, to znamená, že má nejaký ten finálny stav, tak je možné, aby obsahovala nejakú chybu syntaktickú, nelogickú, ale to znamená, že jednoducho software obsahuje nejaké chyby, že v nejakom nečakanom momente sa niečo akože, povieme tak ľudovo, vydrbe, ale toto sa vlastne nemôže v Tezose stať. Také veci, ak sa stali vlastne pri DAO-hacku na Ethereum, sú pri Tezos ďaleko menej pravdepodobnejšie. Čiže to je ten najväčší najväčší hype práve od Tezos, okolo Tezos, plus samozrejme to je ešte proof of stake, respektíve delegovaný proof of stake coin. No a majú vlastne foundation, tam ten funding je celkom na vysokej úrovni. Čo bol ale problém, tak v podstate ešte v časoch predtým, aj vyšli public, tak boli tam proste nezhody medzi vlastne predstavenstvom foundation,
osmerovaní projektu a v podstate tam vznikli súdne procesy. Čiže zároveň neistota potom hneď, ak vstúpil projekt na burzu a automaticky tam všetci selovali, dumpovali to vlastne prakticky zo tých 4 dolárov, ak to išlo live, to šupol na 1 dolár prebehu pár dní, ako to bol masaker. To teraz na grafe asi ani nevidíš. To bolo na iné burze, že? To nebolo na Finexu? To bol Gate.io a ten Gate myslím, že ani nenájdeš. Toto, čo vidíš na Finexe, tak tam práve, že po listovaní na Finex, tak tam bol akože instant buy, išlo to týkoksov akože stovky percent hore. Mm-hmm. Toto už vlastne scenár, potom vlastne o tom, jak to už je ďaleko. Wow. A ty třeba ty bys obral vyložený na hodl, nebo i ho za trade? Hodl, určitě. Hodl, ok. Zajímavé to je v podstate projekt, na ktorý stavia veľmi veľa ľudí. Mimo iného, Tezos má vo svojom portfóliu aj Winklevoss Brothers. Aha. To je jeden z malých projektov, ktorý majú v portfóliu. Takže tam veľké mená stavujú na tento projekt. Mm-hmm. Tak proto. Tak to je dobrý tip docela, člověče, ten Tezos. A třeba co se týká jakoby hodlu a akumulace, tak máš vybraný kolik třeba coinů, cirka? No, pre mňa sú to hlavne Ethereum Classic, Tezos a IOTA. Jo, a IOTA chápu, Tezos už taky, a Ethereum Classic, proč zrovna Ethereum Classic? Pretože neverím, že Proof of Stake príde tak skoro, alebo jak sa predpokladá. Mm-hmm. A vlastne Ethereum Classic je najbližší možný skok od Solidity, teda vlastne programovací jazyk na Ethereum Classic. Čiže tam je aj, jednak tam je obrovský incentív, čo sa týka vlastne manovania, lebo vlastne Ethereum ako taký by vlastne mal ísť na Proof of Stake. Tým pádom je tam proste nejaký hash rate, ktorý je voľný a mal by niekam prestúpiť. To je jedna vec. A pokiaľ vlastne Ethereum škálovať nebude, tak jednoducho je tam motivácia tých projektov, aby zo dňa na deň svoje kontrakty presunuli na Ethereum Classic. Ethereum Classic je vlastne pôvodný chain Ethereum, čo malo ľudí vie, a ja som to tiež nedávno nevedel. Ethereum vlastne ako taký, teda ten bez klasiku, je forknutý chain, kde vlastne počas toho dáho bol rollbacknutý, respektíve navrátený blockchain. Čiže to je ten aj tiež jeden z momentov alebo bodov kritiky, ktoré vlastne Ethereum má, že teda si dovolili navrátiť históriu blockchainu, čo by sa samozrejme nemalo diať. Mm-hmm. A třeba ten, co ten 51% atak na Ethereum Classic? To bolo myslím takhle mesiace zpátky? Áno, áno. Z toho třeba bohu nemáš? Tak ono v podstate, áno, hej, z časti môže mať, ale pokiaľ samozrejme ten projekt spraví také nejaký podobný pohyb, jak spravil Ethereum, to znamená, a šupne to na 300 dolárov, tak už takú bohu nemá. No, bo samozrejme ten operation cost na ten útok, alebo celkovo vlastne na ten hashing. Jasne, už je nereálne vysoko. No. Mm-hmm. Že tam ten Ethereum Classic, on v podstate od svojho vzniku sa jednoducho fláka, on sa niekde tam akože pohybuje hore-dole, ale nespravil ešte nič. On ešte nepravedol svoju sílu. Mm-hmm. Ďalšia vec je taká, že oni priamo spolupracujú s IOHK, čo máš vývojársky tým pre Cardano. Oni tam vlastne veľa vecí v podstate sprístupnili, aj to sú nejaké featureky blockchainové na škálovanie a teda je tam jednoducho zapere zvonka. Ja teda takéto kľúčová informácia, na ktorú stavím, je vlastne to, že Ethereum škálovať nebude a v podstate projekty budú hľadať alternatívu. A myslím si, že aj keď teraz vidíme, že Binance Chain proste doslova agreguje teraz nové projekty, tak zatiaľ si nebude nič poriadne, tak takéto najrozumnejšie riešenie je určite Ethereum Classic. Pretože v podstate to je zachovanie status quo, len niečoho, čo je nenarušiteľné, myslím tým, akože nerollbackneš blockchain, čiže vlastne investične bezpečne pre nejakých veľkých investorov, ktorí chcú mať v podstate istotu, že to, čo vlastne na blockchaine, tak je sveté. A teda je to veľmi easy vlastne prestúpiť z jednoho projektu na druhý. Wow, to je dobrý tip, to som vôbec nevedel, že takhle sa teda klasik. Takže to je ako. Tak on ten 51% atak to bolo tyjo, niekde tady v tých práve. Áno, 51% útok ten bol v podstate aj na
Aj na Zenkeši, alebo Horizon teraz nový, ktorý som v podstate tiež hodnoval, momentálne čakám nejakú zaujímavú sumu, ale všetko to projekty, ktoré aj menujem, sú za Digital Currency Group. Aj oni majú teda zaujímavé portfólio, či už to vlastne Zcash, Bitcoin, Ethereum Classic, Decentraland, hej? A Decentraland je celkom zaujímavý projekt. A IOTA třeba tam měla spolupráci teďka, to měla co, Jaguar, Range Rover, Land Rover, něco takového, že? Áno, no. V podstate už teraz avizovali priamo implementáciu peňažení do aut. A tam třeba, jaká je tam výhoda z hlediska, jako v jednoduchosti z hlediska té IoT spojení s automobilkou? No, ty napríklad môžeš robiť také veci, ako platiť poistku v reálnom čase. Máš digitálnu identitu svojho auta. Nielen poistku, ale platenie v podstate, či je to mýto alebo palivo jedno s druhým. Tvoje auto vlastne má vlastnú identitu a tie transakcie ako také, hej, teda keď si predstavíš tú budúcnosť, keby malo byť všetko elektrifikované alebo automatizované, pretože ten svet tých zariadení, ktoré sú pripojené na internet, strašne narastá obrovským tempom a ono v podstate cieľ je taký mať nejaký štandard tej komunikácie. Pokiaľ by to bolo vlastne IoT, tak máš nejakú bezpečnú sieť, kedy vlastne sa tie dáta vymeniajú vzduchom a nevie to vlastne nikto nejakým spôsobom napadnúť. Čiže ono to je v prvom rade aj to, že napríklad aj Jaguar alebo Range Rover. Teraz neviem. Bol to Jaguar? Myslím, že Jaguar. Myslím, že oba práve, že tam byli. Tak Jaguar v podstate by vedel, alebo ktorákoľvek automobilka napríklad vedia spraviť takú vec, že ti budú... Jo, vlastne Land Rover a Jaguar, takhle. Áno, áno. Robí sa to vlastne už teraz, ale bezpečným spôsobom, bolo by to bezpečne sa cez IoT, že máš tzv. OTA updaty, akože over the air. Že vlastne všetky tvoje softwarové updaty budú distribuované vzduchom, ale teraz si predstav, že by ten update bol nejakým spôsobom upravený. Čo sa stane? Tvoje auto môže byť napríklad neovládateľné, alebo v podstate spôsobí dopravnú nehodu, čiže... Je tá motivácia tých automobiliek, aby ten systém automatizovali, aby v podstate v reálnom čase boli napríklad aj tie poistky, alebo napríklad odmeňovaní vodiči, čo v podstate bol aj ten incentív pri Land Roveri a Jaguari, že ty vlastne ako vodič máš, respektíve vozidlo má nejakú svoju históriu, a keď aj toho sa generuje napríklad výška tvoje poistky. Hej. To je to zaujímavé, takže vlastne ono v jednoduchosti to funguje, nebo možná to bude fungovat podobně jako Tesla. Kdy vlastně Tesla sice nemá token, ale to auto je prostě normální software. Nic jiného, software s kolama. Takže prostě když třeba oni vydají nový software a třeba zoptimalizují nějakou výkonovou křivku, tak ti to prostě zaktualizují normálně přes noc. Ty přijdeš ráno do auta a vlastně v autě máš úplně nový software, stejně jak na počítači, zrychlený, nebo tam přijde nějaký nový feature a všechno to vlastně ovládají takhle přes ten online servis. Hej. Jo, ono ještě to... diagnostiku, všechno vlastně ti můžou provést už z firmy. Ano. Ono je to, já se na to pozerám čisto z hlediska developmentu. Tie celkové procesy, které vlastně vznikají teraz, se velmi segmentují na nějaké, by som povedal, menší kusky kódu, nebo nějaké menší úryvky, které vlastně něco vylepšují, opravu a tak dále. Čiže ono to může být, že fajn, že auto parkuje doma a tam spravíš nějaký update, ale člověk v podstatě potřebuješ update právě teraz. Hej, že potrebuje nejaké to bezpečné médium, ktoré je imúne voči akýmkoľvek útokom a v podstate môže ti zachrániť život. Perfektní. To je práve to ITCčko, ktoré ešte nemáš nakoupené, budeš teprve akumulovať. Áno, ja v podstate, ja tam mám ordery nastavený zhruba nejakých na 2 dolároch, ale tak ty mi povedz, či to je múdra vec, alebo nie. Počkej, ako buy order na 2 dolárech u... Áno. U ETC? Áno. Wow. Jako... Je to ešte... Furt je to ešte reálne, jo, tohle grafu. Ale tyjo, musíme zohlednit to, co dělá BTC, ale jako... Ja myslím, že teďka Ethereum ešte nedojelo. Ešte si to vypadá spíš, že... otestuje asi ten druhý target, těch 8,7. A tady to spíš vypadá právě na nějaký takový pěkný trianglíček, který ještě to jednou pušne tady do té zóny, kde je ten volume gap. Jako doma Ethereum Classic, tak bych ho nedržel rozhodně tady na tu zónu, protože ten volume gap je pěkný svinstvo a funguje prostě jako brutální rezistence, protože tady nebyla žádná zastávka, ani otestování, nic. Tady je gap.
a ty gapy jsou neskutečně silná rezistence a prostě to je věc, nad kterou nikdy nechcete mít order, takže kdo třeba drží ETC, tak by šel právě tady po těch 8,23 a 8,760, no a potom právě se rozhodne. Takže co potom bude klíčový, tak je tahle hodnota, tadyhle 594, je to ekvivalent nějakých 4000, vydržte, je to ekvivalent 4243 u BTC, protože celý ten uptrend je vždycky postavený na těch základních kamenech, což jsou tady ty první dvě vlny a prostě pokud to praskne, tak se na tom grafu děje něco, co jakoby nechápeme a ta konsolidace bude mnohem komplexnější, takže třeba když se pojádám na BTC, tak si myslím, že rozhodně minimálně 3 měsíce, 4 měsíce nepůjdeme asi tady na tu hodnotu, na těch 4200. Ale ono to všechno bude potom hrát pospolu, takže když BTC padne pod 6, tak budeme sledovat nějakých těch 5,8 až 5,5, to si myslím, že je naprosto rozumná zóna teďka aktuálně, kam by BTC po té dlouhé konsolidaci, která nás asi čeká teďka zhruba 10-12 dní, si myslím. Ty triangly jsou strašně dlouhý, strašně nudný a neobchodovatelný. Jo, tam prostě ten triangle je hrozně nebezpečný. On se dobře predikuje, protože on se vyskytuje vždycky před tím posledním pohybem up. Takže když vidíme triangle, tak na 90% to znamená, že ten trend bude pokračovat. A problém je v tom, že prostě člověk to musí dát čas, aby se to rozvinulo, protože tady nějaká středová pivotní hodnota a teď to půjde prostě do strany a budu tady výplachy stopek. Na shorty, stopek na longy. A ten market se vždycky hne v momentě, kdy ho všichni přestanou obchodovat. To je takový základní pravidlo. Takže jakož u BTC čekáme něco takového, tak vlastně potom, co dostane těch třeba 9,5-10, to je ten náš jakoby finální target, tak potom právě bude ta dlouhá konsolidace. A tady bude strašně záležet, co právě budou dělat ty velký alty, protože ty velký alty mají perfektně nakročeno. Třeba ETC taky, jo. ETC vypadá hodně dobře, ale nesmí se dostat aktuálně pod tohle z toho, protože aby to bylo platný celý, to, co tady oni vytvořili. Ten bullrun stojí vždycky na tom, co se děje tady v těch prvních dvou vlnkách a ta prostě tady to se nesmí dostat potom pod těch 5,9. Pokud se dostaneme pod těch 5,9, tak ty $2 nejsou úplně jako z obliga, upřímně. Ale spíš, vydrž, já se podívám jenom na úplně nějaký nejhorší scénář. $2 jsou tady, takže počkej, já se to musím hodit. Tady se vždycky strašně špatně určuje ten target, když nemá člověk žádný data už v té hodnotě. Tohle to ne. Tam bude tohle z toho. Takže ETCčko. No, vychází to. Vychází to. Pokud se dostaneme na těch 8,7 a praskne potom tady těch 5,95, tak je šance se dostat na ty dva. Ale to je prostě, ono to ETC sama nepůjde, že? To by tam musel být nějaký problém. Vyloženě jako fundamentální problém, protože to by znamenalo, že vlastně všechny alty by měly jít s tím, protože ta korelace tam je, jo, ať se nám to líbí nebo ne, tak prostě, když půjde ETC pod low, tak to by znamenalo, že půjde i Ethereum, že půjde i IOTA, i NEO a vlastně všechny ty ostatní alty. Takže já myslím, že zatím je to hodně nereální, ty $2. A spíš bych ho potom bral někde tady v té zóně zase kolem těch $6. Ale to my ti zaspamujeme, neboj, až bude čas jít do hodlu, tak tě pořád zaspamujeme. Ja som si, prepáč, medzičasom som si všimol, že niekto v komentároch písal, že vlastne SEC odložilo ETF. Takže je to v podstate pravda. Odloženo. Hej. Mm-hmm. Rozhodli predčasne. Tak, a ste... máš tam tú správu niekde u sebe? Áno, mám. Je to šaram stop. Ale to v podstate, ale je to len čisto akože zdrap od SEC, čiže tam z toho veľmi nevále nevyčítam, vieš, to je... Mm-hmm. Asi moc user-friendly, no, ty jejich zprávy. No, no. Jo, tam je jenom SEC delayed, ne? A nazdar. To je 12 stranový zdrap papiera, ktorý dokumentuje to, že kedy vlastne si požiadal, čo si tam vlastne oni ako s tým manipulovali posledné týždne, mesiace a potom máš toho vyvodiť, že čo sa deje. A vyšlo, právě. A vyšlo to na nejakém veľkém portálu, nebo to poslal nejaký ambasador? Teraz to vidím všade, akože Twitter, to je priamo na oficiálnych vládnych stránkach SEC. Perfektní. A tím pádem, když se podíváme třeba na BTC teďka, na to, jak reaguje, tak nic. Nic zásadního, jo. Tam prostě zase to SEC mohlo třeba už zafungovat nejspíš tohle z toho, jo, když to má člověk přiřadit vždycky ke grafu. To je stejně jako u IoT. U IoT to bylo super, kde vlastně všichni sváděli ten odraz na tu spolupráci,
A tam byla největší prdelata, že ten odraz byl dávno předtím, než ta spolupráce vůbec vyšla najevo. Takže prostě vždycky ten graf, jakoby on je o trochu napřed. A pak to doplní ten fundament. Takže vlastně ta zpráva o IoT vyšla někde tady. A místo, aby to právě všechno pumpilo dál, jak si vždycky všichni myslí, tak naopak to právě konsolidovalo. Že krásně vidět, jak to spolu vždycky hraje. A jestli teďka vydali zprávu, jestli SEC dřív, jak na to reagoval ten market, to bylo peklo. To bylo prostě jenom SEC odloženo a hned prostě dám 25%. Teďka? Jo, jako pohodička, nic moc se neděje. Volatilita furt stejná, takže to je jakoby dobrá známka celého toho marketu, že prostě tady ty zprávy už na to nemají takový vliv, no. BTC dominace, sorry? BTC. Já bych zajímal tvůj názor na GBTC, který o tom má nevyplněný gap celkom nízko. GBTC, jo. Hej, přemýšlel jsem o tom celý víkend, o tomhletom gapu, protože když obchodeš Forex, tak ty gapy jsou to je boží prostě. Oni si to vždycky pod sem kam jdeš, oni si to přitáhnou tu cenu. A řešil jsem to právě i s jedním kámošem taky skrz Eliotky. A říkal, že ty gapy se vyplňujou. Ne vždycky, jakože není to úplně 100% pravidlo, ale hlavně. Potom jsme projížděli vlastně, jaký je rozdíl třeba mezi GBTC a tím BTC CME Futures. A tam jde o to, že GBTC vlastně má daily close. Takže těch gapů je tam prostě jak nasypán. Tím pádem vlastně třeba ten gap na tom GBTC nemá takovou váhu, jako třeba na CME Futures. Jo, takže třeba tady ten nevyplněný gap se nemusí vůbec vyplnit na GBTC, protože tím, že se zavírá vlastně každý den, tak těch gapů je tam tolik, že vlastně ztrácí úplně jakoby smysl. Takže ty gapy sleduju pouze na futures. A tam vlastně ty gapy jsou, tady na futures jsou vyplněný, ale je tady jeden maličký, který je na 3600. A je hodně, hodně... Počkej, jo, tady ten, on je, jo, prostě to si člověk nevšimne, jo, ale tady pořád je. Ale myslím si, že je spíš pravděpodobný, že se nikdy nevyplní, nebo ne v dalších xx měsících, než že bychom tam teďka šli, protože my musíme respektovat to, co se dělo po tom gapu. A to je tohle z toho prostě. A jakoby, ať člověk obchoduje podle jakýkoliv teorie, tak tohle je prostě impulzní struktura. Nedokáže si představit aktuálně, co by se muselo stát, aby BTC jakoby udělalo něco takového. A šlo zpátky semka. Jo, ja som presne, prepadom, pre zopakovanie, teda hovoril si, že vlastne, že GBTC má iba daily close, a teda aký rozdiel CME a GBTC? CME Futures máš vlastne, je to hodne podobný Forexu, takže tam máš vlastne weekend close. V pátek zavíraj, v pondelí otevíraj, nebo v nedeľu večer, takže tam je vlastne víkendový close. Na GBTC zavíraj vlastne každý den. A tak. Takže tým pádem vlastne sledujem hlavne ty futures, no. A tady to třeba krásně vidět, jo, to z dneška tam byl nevyplněný gap a už ten market se do toho pěkně souká. Takže tam jakoby moc bych tomu nepřikládal zatím váhu a co třeba si myslím, že je pravděpodobnější, těch 3600, tak kdyby byla fakt před náma, jakoby tohle začátek buranu, ale jak říkám, to může trvat fakt ještě chvilku, než se dostane BTC na nějakých třeba 12-15 tisíc, tak těch 3600 jediná šance, aby se to vyplnilo v nějaké blízké době, tak by bylo vlastně po dokončení toho cyklu a potom, pokud by byla fakt dlouhá, hodně dlouhá korekce. Jo, a tam jde o to, že prostě ten nevyplněný gap je, když to tak vezmu, tak je úplně jakoby na nereální hodnotě FIBO. To by musel být fakt nějaký pruser. To je až tady, to je úplně jakoby, ani ne, tady vlastně, tady je dokonce. Takže tam ani není Fibonacci hladina už, takže tím pádem jakoby s tím počítat jako nějakým supportem nebo s nějakou nutností vyplnění? Já si myslím, že ne, no, upřímně. Když to trošku pošpekujem, mě je důležitější, že kdy vlastně ten gap nastane, nebo když pozerám teraz GBTC, tak to bylo právě z pondělka na útorok? Ne, není tak důležitý. U GBTC vůbec, jo. Tam, u toho GBTC tam spíš sledujem prostě, vydrž, tam spíš sledujem, ono totiž GBTC a CME jsou pro nás aktuálně asi nejlepší grafy. Protože vlastně, když tam máš ty spajky, co bude teďka, to bylo myslím v pátek, nebo kdy byly ty dumpy, jo, tak prostě to je dump, někde to jde $400, někde to jde $1000, někde to jde $600 a vždycky po těch spajkách, to jsou ty brutální výplachy, tam hrozně dlouho trvá, než si ty burzy srovnají ceny. Ale třeba u CME Futures, tak to je takový etalon, takže ho používáme vložně jako vzor, takže když prostě máš třeba, jak byl ten rozdíl mezi Bitstampem a Bitfinexem, nějakých těch $350 snad nedávno,
Tak jako na to dějí analýzy, že? Prostě to je, to už je tam 10-12% třeba. A jako tam už nemáš co analyzovat, to prostě nevíš, čeho se chytit. A proto vlastně používáme ty futures, protože je to etalon, který se jakoby nehýbe tak extrémně jako ty ostatní burzy, že na to nemá takový vliv vlastně ten výplach. Takže když se něco takového stane, okamžitě jdeme na CME futures a posíláme vlastně grafy na to. Jo. Tam, co je třeba důležitý v tom gapu, tak ani ne tak, jakoby, že se vyplní, ale jakým stylem se vyplní. Jo? Že třeba na tom CME Futures, tak ten gap ti říká, že tam jsou, že tam je zóna, kde se nevyplnily ordery, takže tím pádem se to vždycky přitáhne, nebo v drtí většině se to ten market přitáhne a ta reakce na ten gap potom ukáže, co můžeme očekávat v dalších dnech. Takže třeba to, co bylo tady, ten spike dolů, ale hned, jak to vytáhli zpátky, tak právě proto spíš sázem na nějakou sideways formaci, protože jelikož tam byl takovýhle dump a hned takovýhle retracement, tak je potom těžké uvažovat třeba nějakou hlubokou korekci teďka. Jo? Že bychom třeba šli na nějakých 5,5 rovnou nebo klidně ještě níž, otestovat nějaký třeba těch 5,000. Protože tam tady to, tady ten malý, nebo řekněme relativně krátký pohyb, nám říká, jaký je ten sentiment v tom marketu. A ten sentiment je bullish. Takže tady prostě spíš to vidím na něco takového, což je úplně ideální formace na to, aby vlastně i ty malý alty obživly, jo, vůči BTC, aby i ty velký alty skonsolidovaly ještě. A když se podívá člověk na ten graf BTC, tak tady ty sideways formace má prostě absolutně nejradši. A viděli jsme to už milionkrát. Viděli jsme to tady, jo. Tohle jsou přesně ty formace. Prostě pumpa a potom sideways pohyb, než ten market vychladne, než se všechno srovná, než se srovnají indikátory a potom může ten market pokračovat. Takže třeba, jakoby, jestli bys chtěl brát BTC nahodl, já budu sledovat v tomhle trianglu, pokud ten triangl fakt půjde takhle, jak se vyplňuje, tak půjdu do longu právě s targetem nějakých těch 9200 až 9700. A tam vypadnu, protože tam je hrozně velký riziko už. Když se podívám na ten graf celkově, tak nejen, že tady máme tady ten top, ale já se třeba na BTC USD, tady to mám načrtnutý. Je tam neskutečně důležitá Fibonacciho zóna, ta 382. Tohle z toho. Takže to je zóna, že vlastně, když člověk je day trader nebo shortař, tak tohle je zóna, kterou bude sledovat prostup strašně moc lidí. A když to srovnáme vlastně tady s tou, tady s tím topíkem, tak to krásně vychází. Takže jakoby třeba BTC nahodl ještě vůbec, já třeba nahodl asi ani neplánuju extra, protože prostě tam mně přijde lepší využívat tu volatilitu, je to třeba tady ty trady, jako ono, to jsou krásný trady, jo. Když to vydržíme teďka tady ten sideways pohyb, tak máme target 30%. A když to člověk nezavře právě tady v těch rozumných zónách, tak BTC přejde do konsolidace a ty konsolidace vypadají většinou takhle. Tohle z toho. A to je prostě něco, co mi třeba přijde hrozná škoda, jakoby tohle z toho potom prohodlovat, protože tohle to mělo třeba měsíc a půl. Takže pokud toho člověk relativně je, tak si myslím, že fakt stojí za to to otáčet. Ne třeba tak často, sledovat vyloženě jenom jednu sellzónu teďka, kdo je třeba v BTC, tak teďka bude sledovat prostě 9,5, ale pak počkat prostě na ten retracement, než to třeba hodlit, protože tam to hodlení potom to může trvat strašně dlouho. Většinou, když se vemu, že třeba tady to se dokončí, jakhle by to mohlo trvat, ta korekce. Tady to se může dokončit zhruba za takých 186 dní vlastně uptrend a klidně může být ekvivalent ještě toho korekce, takže klidně 3 až 6 měsíců může potom tady ten pohyb být trestaný. Pomalinku. Než vlastně odstartuje další impulzní uptrend. No, když jsme vlastně spomínali už ETTčko a ITZOS, tak čo keby si se pozeral ještě na autku? Tam myslím, že auto jsme vlastně už mali, alebo tam to vidíš jako v podstatě. U čeho? U IOTy? No. Mrkneme, tyjo, IOTa. O IOTy mám dva scénáře. Vypadá to asi jako bordel, ale jakoby nic lepšího z toho teďka nevytáhám. Prostě tam IOTa, ona vypadá dobře, vypadá, že ještě půjde a hlavně vypadá, že ten uptrend bude pokračovat, protože tohle to celé je dlouhý, tohle byl hodně dlouhý koreční pohyb vlastně, kdy se skoro všechny alty hýbaly, ale IOTa furt nic. Takže IOTa teďka, na rozdíl od těch ostatních altů, si myslím, že právě teprve zahajuje ten uptrend. Takže tady jsou dva scénáře. Buď to půjdeme po tady tom sideways pohybu rovnou na nějakých 51 až 53 centů,
A nebo IOTA půjde konsolidovat na nějakých 35 až 32 a pak teprve půjde na těch 50 až 53 centů. Takže kdo třeba drží IOTA, tak si myslím, že je úplně třeba nesmysl to teďka zavírat, ten long. Protože tady fakt jsou jenom dva scénáře. Buď to bude ještě korekce a pak up, nebo rovnou up. Takže IOTA vypadá právě zatím stále dobře. A vlastně tady trackujeme nějaký scénář, když to vemu jen tak by očko teďka. Tak IOTA má nastartováno aktuálně k nějakým 70 centům. Třetí vlna a potom ono to trvá, vydržte. Vždycky všechno tady nečmáhrat. Kéž by to člověk viděl na první pohled. A 2, 6, 1, 8, 85 centů. Takže tyjo, IOTA má nakročeno k 70 centům. Třetí vlna a pátá vlna k nějakým 85 až 95 centům. Takže já to mám taky právě na radaru a bude to asi jeden z prvních longů, do kterých půjdu. Jenom čekám teďka, co se tady z toho vlastně vyvrbí, tady z té struktury. Držíš long nebo zatím čekáš? Já čekám. Čekáš. Pak to opak hýknu, jen tak do toho půjdu. OK. Protože tohle to vypadá fakt dobře. Tam, když se na to podívám z pohledu právě té technické analýzy, tak tohle je krásný pulzní trend. A teď sideways pohyb, takže to značí, že prostě dvě varianty jenom. Buď bude malá korekce a up, anebo rovnou up. Takže tam doporučuji potom, jak do toho půjdeme, tak právě těch 50-53 centů a zase počkáme, co se z toho vyvrbí. Ale IOTA je moc pěkná, vypadá hodně dobře. Je vidět, že prostě ten graf si připravovali docela dost dlouho. Jako když se vám, že vlastně IOTA ta tady šla v korekci 112 dní, to je prostě příšerný, 4 měsíce skoro. A teďka budou odměněni, no, hodleři. Takže IOTA super. A jinak z těch altů, jakoby, já jsem vyskočil ze všeho, takže jsem teďka komplet full fiat. A nesleduju teďka vůbec páry z USD na vstup, protože právě, jestli bude BTC sideways, tak ty páry z USD půjdou taky sideways, takže tam jakoby trénovat, nebo tradovat sideways pohyb je strašně ošemetný, takže teďka sleduju spíš právě alty z BTC. A třeba ONTčko, jo, dneska jsme dávali, podívám schválně, tohle je prostě typický setup teďka jakéhokoliv malého altcoinu na Binance. Impulzní odraz a koreční struktura třeba ONT, tak první target je tady nějakých 1839 satoshi. A vlastně od toho signálu, jsme to dneska dávali, je to 7,5% a target je 19%. A takhle vypadají hodně podobně třeba i ten Sky, Raven, Steam, Stratis, prostě všechny tady ty menší coiny. Pro mě MPXS, tam třeba, to mě zajímalo, Milane, MPXS, strašně lidi se mě na to ptá, co to je zač, že jakože strašně lidi drží longy a nechápu proč. A to si pár prvého mou otázku, to som mal jedna zozname, ako ďalšie sa ťa opýtam, že Marek hovorí, že to je shitcoin. Ja to beru z pohľadu toho, že to má 10 satoshi hodnotu, víš. No jasné, hej. tak na PundiX už si vlastne long, lebo to v podstate má či už vlastný blockchain, či už to má vlastné point of sales terminály, alebo to budeme mať vlastný blockchainový telefón. Jednoducho, to je projekt, ktorý už budoval v minulom roku a ešte buduje ešte väčšiu infraštruktúru vlastných zariadení. Teraz, keď som si pozeral ich web, tak tam vlastne nájdeš, že oni mali, myslím, že Ultra Music Festival, čo pozná veľa z nás, neviem, v ktorej krajine to ale presne bolo, tak v podstate PundiX bol ako v podstate použité ako zariadenie pre transakcie. Hej, neviem, či už to boli či fiatové transakcie alebo kryptotransakcie, ale celkovo proste ich zariadenie, ich vyrobený hardware v podstate bol na nejakej udalosti, kde boli 10 000 ľudí a bol ako v reálnom živote používaný. Čiže veľa ľudí vlastne boli na PundiX, pretože to má vlastnú infraštruktúru, je to ďaleko podľa mňa lepšie ako je Ripple. Pretože Ripple, a teraz trošku taká informácia z pozadia vlastne, ako to funguje, keď napríklad chceš mať rozbehaný node na Ripple, tak tam tie private companies, ktoré akože chceli by mať nejaké fička z celkového toho networku, ktorý by the way už sa pohybuje v terabajtoch, čo je to slušná palka, tak tá prevádzka jedného nodu tam vychádza cez $1,000, čo je dosť
Finančne náročné, hej. Akože bežná prevádzka nejakého masternodu vychádza na pár dolárov mesačne, hej. Tak je to radovo v tisícoch dolároch, ten blockchain je obrovský. Jednoducho vidí sa mi to ako lepšia alternatíva práve k Ripple. A to, že práve je na tých 9,9 satoši, tak hovorím, chlapci, nakupujte, kým sa dá. Tam práve to zajímalo, pretože strašne, strašne ako o tom sa mluvilo, a ten graf vypadá naprosto příšerný. Oni tam, nie je v tom ale grafu vidieť veľa vecí, ako napríklad to, že oni v podstate, ak sa nemýlim, tak začínali na, respektíve migrovali z viacerých projektov. Oni boli na Nemovskom blockchaine, potom migrovali, myslím si, že na inú platformu a následne prichádzajú s tým, že vlastne majú vlastný blockchain Function X, tam sa vlastne menil ten supply. Čiže áno, sú vlastne za nejaký, neviem koľko, 8 satoši a ten supply je strašne veľký a je za tým aj kopec migrácií, hej, z projektu na projektu kvôli škálovaniu a iným záležitostiam. Takže ja by som to vôbec akože nevnímal z hľadiska toho, že OK, 10 satoši, ale určite na špekuláciu toto je veľmi dobrá investícia. Mm-hmm. Tam práve ako třeba jako z pohledu tradingu, tyjo, do tohohle bych šel asi až nad těma 21 satoši. Na koliko? Nad 21 až 22 satoši, okay. Až tady nad tou hodnotou, jakoby by to bylo třeba zajímavý prostup, no. Protože tam jakoby, on celý ten trend, nevím teda, kdy to tady začalo, na tom Binance. To je nějak, ježiš, to bylo, kdy to bylo tady to, 27. června, 27. júna. A vlastně od té doby furt dumpuje, ale nechutně. Prostě to, on neudělal ještě jediné higher high a to, co aspoň člověk potřebuje, tak je, aby ten coin vytvořil jedno higher high, vyšší maximum. A pak teprve z pohledu tradingu má smysl třeba sledovat a chytat retracement. A tam právě tím, že oni vytvořili tohle, ale už pak nevytvořili něco takového, aspoň tohle, tak tím pádem ten coin prostě furt umírá. Takže jo, abych do něj fakt teďka, jako ono kam může padnout, že? Jako z druhého pohledu. Je na 9 satoši, ale tam prostě každý satoši bolí, protože to je prostě 10%. Takže to je fakt vyložené na hodl. To je mazec, no. To je mazec, jako já vždycky kouknu každý ráno na tady ty grafy všechny a vidím, že MPXS třeba 20%, tak si říkám, tyjo, že by konečně. A pak vlastně že on vlastně nic neudělal. tady to třeba, jo, tady 20-30% jako to není problém prostě, tohle z toho, to má 40%, jo, jsou to 3 satoši. Takže tam čekám furt, abych dal třeba signál nějaký na buy, tak čekám aspoň na tohle z toho. Jakmile se dostanete na těch 21, 22, tak má šanci potom otevřenou, jít up. A zatím on se tam třeba, co se mi vůbec nelíbí, tak to není jenom jakoby o tom počítání těch vln, ale že ten trend nespomaluje. Jo, že většinou, když už pak se dojíždí do konce, tak je to takový nějaký pozvolnější, pomaličký, že ten coin pomalinku konsoliduje cokoľvek. Prepáč, ja sa musím teraz smiať, lebo čítam komentáre. Co tam píše, kucuj? Tak jednak Jiží Pytel píše, že dúfa, že budeme pokračovať v týchto konverzáciách a bude mu smutno po Čurimagovi. Kdyby sme to dělali jako Čurimák, tak ten stream má 2 minuty, by sme řekli BTC na 10. To vám říkám. Do roka tam bude. A analýza je hotová, ale to má být trochu detailnější na tom. Budeme s to prostě zatím pokračovat, protože já si myslím, že na nás koukat 4 hodiny týdně tak je docela jako utrpení, protože koukat se na grafy 4 hodiny týdně, to je fakt, to už fakt chce jako nasazení. A právě Milan nám to krásně zpestřuje, protože vidí za oponu a hlavně tomu rozumí. Jo, prostě to z nás tří, co jsme třeba takhle v GP, tak tomu rozumí akorát Bart. A jinak my s tomem, my bychom se obchodovali i dobytek v ohradě, kdyby to šlo. To je skoro ničemu. Ani se tím netajíme, prostě tak to je. Takže takhle, jakoby u tohle toho pundy aspoň, ať se aspoň zpomalí, ať aspoň trošku, jakoby úplně, já mám něco takového aspoň. Ať si chvilinku lehne. Tady to je pořád, ten downtrend jakoby furt nabírá na těch obrátkách, no. Ale budu sledovat, jsem schválně zvědavý právě, protože jestli to je tak, jak říkáš, tak to má fakt potenciál, no. No hele, jako když si vezmeš, že už je na nule a domůžit nemůže, tak já si myslím, že teď je ta chvíle, kdy teprve začal zpomalovat. On nemůže udělat žádný další, žádnou, žádný další, jakože
šokující propad už neudělá, že jo? Protože... Už ne. Já rozumím, jako, se ti nadnul, tak maximálně může padnout. Ono to také nevypadá hrozně, ale on může ještě jít o dalších 63% dolů. Krávo. Mazec. To je hustý. Já tam se beru na dvou satoši. Já taky. Já taky prachy na Binance. Tady se ptá ještě Poison na Raven. Máš tam třeba nějaký ještě altcoiny, Milane, který bys chtěl projít? Pozriem sa, že čo tu vlastne nasledujem. Á, napríklad Polymath by ma zaujímal. Alebo Green. Jo, Polymath mám nakoupený a ten mám na KuCoinu. On není asi nikde pořádne, nebo už je na Binance? Ešte myslím, že nie. Musím sa to uvrieť. Tyjo, má to vôbec graf? Jo, má, dobrý. Je na Binance, čoveče. No a pak Green mě taky zajímá, samozrejme. Zatím nic moc, no. To je takové... Počkej, se podívám na dění. A čo by si povedal na ty krásné spiky down? Jo, to, on je to nejlepší, když člověk na tady ty grafy kouká, tak tam dá tohle z toho. A pak se to jakž tak už vykresluje celý. Teď už to vypadá líp. AP 1, 2, 3, 4... Tam se třeba jakoby ještě bych měl strach tedy u tohohle toho Polymathu, tak tady ty spajky, to je prostě, to je jedna nákupka, že? Co tam vyžere order book. Ale tohle se to mě vždycky právě těch spajků jakoby děsně na Binance, protože to je spike, který má 37%. A krásně potom vidíš, že vlastně on vyžere order book celý a pak to nikdo nepodloží, takže tím pádem tam není sentiment bullish vůbec. Máme tu krásný fundament, ktorý musím spomenúť na Pundix a píše tu fanoušik vlastne, že oni majú skrácený airdrop a každý vlastne to predáva tie tokeny, ktoré vlastne dostane. Tento mesiac by to malo končiť. Tento mesiac. Takže... Tak to je super. To je dobrý fundament. To je dobrý fundament. Vlastne to stejný dělá aj ten Basic Attention Token. Jo. Lidi dostávajú ty výplaty, to sme si taky všimli, no. Že oni nějak zavedli ty rewardy a vždycky jednou za měsíc hromadně dostanou ty lidi rewardy, tak je prostě dump. Protože oni to prodávají okamžitě. Jo. A to prostě v jednu chvíli, jak se rozešlou ty rewardy, tak prostě Basic Attention Token dolaru jako dumpuje. To je to stejné, ty lidi. Tak ono by to potenciálně už mohlo být dokončené, Máro, ale... Mohlo, ale tam třeba jakoby... A tady ta struktura je jako zvláštní, jakože může, ale tady třeba tady ten výplach, tyjo, jakoby, aby ten bullish scénář je nějaký takovýhle, no. 4, 5. Super dlho. Ale mi se to moc nelíbí, jo. Tři. Se moc nelíbí, právě jak to šlo tady hluboko, ten výplach, to je takový. Uvidíme schválně, kde se teďka nachází. By měl být cirka na Golden Pocket. Golden Pocket 786. Jop. A ABCDE. No, to vypadá jako podobně, co ty ostatní auty. Akorát tady ten první odraz je takový dost takový, jako že to je rozplačitý, no. Tady to bude spíš takhle. Ono to trvá vždycky rozebrat, no, že to člověk prostě hned nevidí, no, v tom. Z těch písmenek a čísílek to nedává vůbec smysl. Tak. Nevím, no, jakože tohle je reálný count, nevypadá to úplně špatně, ale tady ten výplach mi to trochu kazí, že třeba, jo, když se podíváme na to ONT, to je celý dobrý příklad, jak vypadá hezčí struktura. Tak tady prostě ta struktura je lepší. Taková, splňuje ty podmínky všechny, no. I ta konsolidace. Tak, podívám se ještě na ten poly. A je třeba zvláštní, že tady nebyl po tom breakoutu, tady nebyl vůbec jakoby žádná, že to nechytlo jakoby chuť po tom breakoutu. Zkusí natáhnout ještě dál ten breakout, od vrcholu po C-čko. Jedině tady ten, no. No, ten bude dlouhý, to možná bude delší až. Ten bude delší jak prase, to bude
Tohle to může totiž ještě chvilku konsolidovat celý. Tady v tom úhlu, no. A právě tady ten poli se mi třeba nelíbí, protože tady to může být klidně takhle ještě. A pak teprve odstartovat. Takže tam do něj bych šel až v momentě, kdy se dostane nad tady nad to. Tady na to hodnotou bude zajímavý ten poli. Což je nějakých těch 1250 satoshi. Takže kdo ho drží, tak 1250 satoshi. Pokud teďka se dostane na těch 1250 satoshi, pak ten poli půjde cirka na... tak... Jakoby ten úplně nejpesimističtější target. Tak je nějakých 14,22, takže... 10%. 13,5%, úplně v pohodě. Úplně v pohodě. Takže takhle no, to je ten bullish scénář. Nejhorší bullish scénář. Jinak v reálu si myslím, že může jít klidně otestovat. No, rozeberu, když už to děláme. Tak. Takže pokud se dostane na bullish level, první target je 14,28, druhý target bude 16,13. Tak a tak. Protože my tady uvažujeme vždycky dva scénáře, protože ty alty, jestli jsou na dně, tak by měly jít 1, 2, 3, 4, 5 up. Jestli jsou fakt na dně. Takže vždycky uvažujeme to ABC z toho důvodu, že to je úplně ten nejpesimističtější scénář, který prostě jako má největší pravděpodobnost na vyplnění. Takže takhle se týká polymatu. Nějaký short-term trade. Ale jako nevypadá to úplně zle, ale třeba není to coin, do kterého bych teďka vlezl, protože tady jsou určitě nesrovnalosti, které většinou právě, když tam ty nesrovnalosti jsou, tak se tam děje něco, co nám jakoby uniká, ještě co nechápeme v aktuální situaci. Takže polymat takhle, no. A budu sledovat, vypadá to, že by mi potenciál. Velmi brzy. Takže takhle, ty 21 na 10, kluci, jak jste na tom? Já myslím, že ideální hodina 10, že? Dobrý. Jo, máte tam ještě něco zajímavého, když tak? Jo, ne. Ten seller vypadá dobře. Že jo, už klidně, měl, klidně ho tam, máš graf? Tome? Já nemám graf. Nemám graf, já jsem... Máte tak, teď je ta správná chvíle, abyste si... Já jsem hleděl jenom na seller, se mi zdá. A já jsem čekal, že půjde ještě níž, že půjde na novelo a tam jsem ho chtěl chytat. Akorát ten už... Ten už asi nepůjde na novelo. Takže tady počkat jenom na retracement. Mm-hmm. Ty vole, on vyšel až na 30. No, tak já jsem ho zavíral na 20 hnádí. No a to je právě to, tohle mi je docela dobrý příklad. Tohle nám chybí na tom MPX, na tom Pundi X. Tady ta malá, sice nepatrná, ale hodně důležitá část, že ten Pundi X je pořád v nějaké takové fázi. Tady někde prostě, no. Žádný zpomalení, nic. No ale u toho Pundiho to prostě nende, aby šel. Jde, může jít klidně na 3 a tam se flaká do strany, víš. Mm-hmm. Jako on, ne, nebo do strany, víš co, on může jít třeba mezi 6-7 satoshi. Tím si zajistí jakoby nějakou volatilitu 10%, ale vychladne chvilku, no, srovná se. Tady to mělo, kolik to mělo? Dva dny. No tohle vypadá dobře, tohle vypadá, že dokončí na 3 teprve. Že celé, potom to jak to budeš mít, tak klidně to udělá analýzku. Jo, udělám. Já se tady jenom ryknu rychle na ten mat, tady píše po čtvrtý už a to vždycky přehodnu. Mat BTC. Jo, ne, já jsem to kupoval vůči USD. To... Má to graf, ty mat BTC vůbec. To píšu špatně. Matik, to ono, že? Vy si s tím já chtěl dělat? Jak na to chcete něco dělat? Jako. Ne, nevím. Tohle to je v prdeli. Za prvý tady není graf žádný. Tady je nejhorší, protože nemá člověk z čeho vycházet. Tady není vůbec nic. Takže to není čeho se chytnout. A
do tohohle bych vůbec nelez. To udělal, kolik to udělal. To může být úplně první vlna. To může být úplně. To je úplně. Ty krás. Treba dokreslit raketku a mesiac. Tady není co rozebrat. Tady fakt ani určit target, jako to je. No, tady by třeba zafungoval fundament. Jo, jakože co ten coin nabízí, ale jako tady z technického hlediska na tom grafu nic nemůže vůbec vidět. Ne? No tady jediná věc, co se dá určit, tak je to, že už to dosáhlo všech rozumných hodnot. Jo, že vždycky vlastně, když se bavíme třeba o FOMu, tak FOMu je nad tady tou hodnotou, nad 4.236 až 4.618 extensionu. A toho dosáhlo, takže bude to třetí vlna teprve? To asi jo. Co to pro? 1, 2, ale tady fakt jako... To může jít zpátky na 228 satoshi. Je tak jako by by očko, protože tady to bylo hodně slaboučky, to šlo tak na 382. Tady nějaký 1, 2, 1, 2, 3, 4, možná extended 5ka. Extended... Na dvojku pětky. Na dvojku pětky, přesně. Na 786. Tady to. To je takový základní pravidlo. Tady jednotka, dvojka a když je extended 5ka, tak většinou to jde právě někam na tu druhou subvlnu. Takže já bych do ní nešel dřív, než tady kolem těch takhle. Sledoval bych Golden Pocket určitě, 220, ale úplně nejlíp pohozit někde tady. Na těch 200. 85 satoshi mám vstup. Co s tím prodat? 85 satoshi? Ty vole, máš tam 400%, na co čekáš? Rozhodně taky bych prodal. Taky jsem tak. Jo, to právě no. 30% je málo prostě, to jako takhle, tam on se může chytnout ještě hype a může otestovat znovu tady tu zónu. Ale právě tam jde o to, že když třeba máš, nevím jak máš pozici, ale většinou tady ty pohyby nenechávají bez konzervace zisku. To znamená, nemusíš prodat všechno, protože pak se budeš krábat na hlavě. Já jsem udělal jenom 400% a mohl jsem udělat 400,2. Takže prodat třeba půlku. Jo, a máš klid prostě, no. Jo, double top se děje, ale tam je problém v tom, že když má něco takovýhle úhel, tak ten double top je potom strašně těžký. Jo. Je to něco, jako když máš brutální dump, který má 200%, tak potom taky nemáš double dno, protože to je tak vyžraný ten order book, že už to prostě nepustí. Takže spíš třeba prodat jakoby část pozice a zbytek nechat na to double top, ale nevím, no, tady fakt těžko říct. Rozhodně bych nekonzervoval zisk, nečekal bych na to, protože to může být fakt dokončený a můžeš potom tady prohodlovat úplně zbytečně těch 50%, což je škoda. Podívám se na to po E. Čekej. Já jsem nejkoukal dneska ráno. Jako nic moc, furt nic moc. No. Jo, koukal jsem na to. A nakonec jsem to vzdal, že zatím... Zase, on má podobnou strukturu jako všechno ostatní. Takhle, 786, no. Já nevím, tady ty coiny, tyjo, jak to má tady ty výplachy většinou. Poje vypadá dobře v tom, že se odrazil už. Tady z toho, prostě když se podívat na to vůbec předtím, tak to nebylo, tyjo, to nebylo... x týdnu, možná měsíců. Takže POE našel dno, ale tady ty korekce je problém v tom, že oni většinou, když ten coin prostě spraví 70%, tak market to tak ta korekce může být hodně, hodně dlouhá. To znamená vlastně, ona se může klidně táhnout ještě něčem takovémhle vlastně. Nějakém sideways pohybu ještě a znovu ještě otestovat. A pak teprve up, takže tam některé ty alty můžou klidně ještě 2-3 týdny konsolidovat, jo. Zatím nevypadá špatně, ale třeba to potvrzení u tady těch altů, tady u těch riskantnějších, tak je vždycky ta bullish hodnota, což je v tomhle případě tohle z toho. Takže
Jo, zase krásně to vychází na tu trendovku, to je taková klasika, no. Takže po E, dokud se nedostane nad 74 satoshi, tak pořád může ta korekce ještě pokračovat, jo. Tohle to může být buď je dokončená, anebo ještě nás čeká něco takové dlouho. No, co takové dlouho spíš, takhle. Takhle. Protože to nepokračovalo. Takhle, něco takové dlouho. Takže doporučuji počkat se na těch 74. A pak tady byl dotaz. Jaký má smysl dělat technickou analýzu na alt BTC, když mi marketoval altu je vůči fiatu? To je úplně jedno, jestli to je vůči fiatu nebo jestli vůči BTC. Ty děláš analýzu na graf a jestli ten graf je vůči kilu cukru, tak stejně je to pořád graf, který se nějak vyvíjí a který má základy technické analýzy. Takže tím pádem je tam jednoduché pravidlo. Když si uděláš analýzu na třeba tady na POE versus BTC, tak to nesmíš nikdy přenášet versus USD. To prostě takhle nefunguje. Takže ten samotný graf o sobě funguje vždycky, ale v tom páru, ve kterém ho analyzuješ. Jo, co třeba používám takovou techniku, tak když člověk neví občas, třeba u lisku, lisk, tak tam byla struktura, kde prostě člověk fakt neví. Tak použiju pár, ještě, lisk versus USD. A on není třeba tradovatelný, lisk versus USD, ale prostě jako graf pořád má specifika analýzy a pořád má ty samé principy, takže musí se chovat podle technické analýzy. A ten graf určitě si jen důsledek jiných grafů, proč by tam něco měl platit vůbec. Jestli jsi přišel na s tím se bavit o tom, proč technická analýza funguje, tak to tady nebudu vysvětlovat prostě. To je na jiný streamy, no, prostě. Technická analýza funguje a je úplně jedno, jestli na to má vliv nějaký další coin nebo market cap a podobně. Tam jde o to, že každý graf se vyvíjí prostě podle technické analýzy. A třeba coin market cap a novinky, oni na to mají vliv. V nějakém makropohledu. Nebo, sorry, v nějakém mikropohledu. To znamená, že třeba pokud vyjde teďka zpráva, řekněme, že by nějaký FAT, vyjde nějaká zpráva, že třeba tady lisk, já nevím co, prostě není třeba takový, jaký tvrdili. Bude tam brutální dump a ten výplach tam bude třeba na krátkým 4-hodinovém grafu, na denním grafu. A tam do toho, že ten graf, aby se vyvinul, tak potřebuje x týdnů, měsíců, někdy i let. A prostě ty nemůžeš ovlivnit nějakou krátkodobou volatilitou ten graf jako celek. Takže ta technická analýza, čím vyšší time frame, tím líp právě funguje, protože obsahuje mnohem víc dat. Takže já jsem na tohle alergický úplně, protože když mi napíše, že technická analýza nefunguje, tak tím pádem, jakoby, co tady dělá, že? Já už jsem, ano, vidím, že teraz ten fanoušek, jak to byl ten listy, len doplnil. A v podstatě jsem to vnímal rovnakým způsobem při svojich začátkoch a to byly právě tie trhy, které mají největší volume voči USD, ne voči BTC. Tam by som musel povedať tiež vlastne skúsenosti, že väčšina traderov v podstate obchoduje voči Bitcoinu, aby ho namnožili, čiže príde mi to relevantnejšie, aj napriek tomu, že ten volume môže byť nižší. Asi to toľko. Tam právě třeba, jo, je tady, má tady Doc Modeon, dobrý ten, dobrý, jakoby dobrý doporučení, že vlastně ty páry samozřejmě, čím menší je tam kapitalizace, tak tím ten graf je horší. Jo, to logicky, prostě, když ten kapitál tam není, tak ta technická analýza samozřejmě funguje a dá se mnohem jednodušeji manipulovat. Takže prostě pokud obchoduje třeba nějaký mini alt z kryptopie, třeba tu Lindu a takové tady ty shitcoiny, ty sumocoiny, tak tam ta technická analýza prostě jede vyloženě na vyšších timeframech. Takže sleduješ třeba denní grafy, ale nesleduješ tady nějaký hodinky, dvouhodinovky, to ti vůbec nic neřekne. Podíváš se na denní týden graf, učíš si supporty a rezistence a podle toho jedeš. No. A tam proč technická analýza předchází fundamenty? Protože co je vlastně technická analýza? Tam dá to, co je graf. Jo? Graf není prostě jenom tady nějaká čárka, která se vyvíjí, je to prostě psychologie lidí, která se promítá do nějakého grafu, do nějakých hodnot. A ať chceme nebo ne, tak lidi prostě uvažují pořád stejně a prostě chovají se pořád stejně. Proto právě funguje Fibonacci, proto fungují supporty a rezistence, protože prostě ten Fibonacci vychází z nějakých základních hodnot rovnováhy, která je všude v přírodě. Ať chceš nebo ne, tak i naše DNA je podle Fibonacciho. Pokud je naše DNA podle Fibonacciho, tak tím pádem i naše rozhodování, i to, jakým stavíme baráky, i to prostě, jak se vytváří ulity, i to, jak se vytváří galaxie, všechno vychází z Fibonacciho. To znamená, že
ať my chceme nebo ne, tak se chováme predikovatelně. I když si myslíme, že jsme strašně jedineční a že ne. A to se právě promítá do té technické analýzy. Jo, samozřejmě, kdo prostě řekne, že ta technická analýza nefunguje, je to názor, samozřejmě, jo, každý má právo na svůj názor. Nám funguje, takže proto toho obchodujeme, no. Ukaž XRP, TRX. Upřímně, ne, tady ty páry, třeba tady ty crosspáry, jak tady píšeš třeba Ripple versus Tron, tak to vůbec nesleduju, protože tam je tak malý volume a navíc obchodovat Tron vůči Ripple. To jsou taky dva coiny. To jsou vláčikově. Právě. Už tak ještě nezapomeňte pak na ten green se podívat. Mm-hmm. Dajme green a uzavříme si. Když tam něco ví, tak klidně může i pár vět trousit. Jo, takže to nedává smysl na sekundárních párech. Jakoby nedává, dává, samozřejmě dá se tam najít nějaký pravidlo technické analýzy, nějaké základy, ale nefunguje právě tak dobře, jako na těch vyšších kapitalizacích, no, jako na velkých altech a na altech, které jsou třeba na Binance v páru s BTC a USD. Můžu potom udělat někdy třeba Dent versus Ethereum, jo? Jde to zanalyzovat, samozřejmě. Jo? To všechno jde zanalyzovat. Ale jestli to člověk chce obchodovat, to je druhá věc, no. Na green se mrknem a pak musím letět, protože dneska bude Game of Thrones. Jsem tu jediný, který neviděl ani jednu část. Neříkej radši. Běž, běž pryč, okamžitě to vidí a běž. Petr. Já podívám se na to tady. Wow. OK, tak tady nic. Green BTC. No, kebyže to mám tak trošku akože doplniť, tak ja mám target niekde pod dolárom. A vzhľadom na to, že to má obrovskú infláciu a ten token issuance tam je strašne brutálny. Mm-hmm. A takže dosť to kopíruje v podstate ten trend u všetkých vlastne tokenov, ako napríklad u Ethereum, ktorý má nekonečný supply, takže mm-hmm. osobne čakám zhruba nejakých 60 centov, keď mám byť úprimný. A napriek tomu, že tam vidíme teraz taký ten menší narast volume, alebo respektíve krátky trend nahor, mm-hmm. čo vlastne Green spravil predtým, ak sa povrieš, znova išiel dole. Na ten graf denní. Hm, ten green nevypadá vůbec zle. To volume je krásný, ale jestli třeba v něm někdo je v longu, tak vždycky dají u těch malých altů. A mám jedno pravidlo, že to nikdy nedržím nad jedna jedničku. To znamená, že ten green, to by měla být konsolidace a target nějakých, tadyhle ta zóna. Takže ten green, tady to, je dost dobrá zóna na sell. Ne na short, ale na prodej, jo? Přesně tak. Žádné shorty, žádné shorty. Na to už je pozdě, no. Takže takhle. 36 až 37 tisíc. Tak možno krát k tomu ešte fundamentu, tak ten green je v podstate zaujímavý tým, že prichádza s tým novým protokolom Mimblewimble. V princípe, o čo sa jedná, tak ako keby sa to vymýka tomu štandard blockchainu, ktorý v podstate narastá, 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 nabaluje bloky. A v tom greenu to je v podstate ako keby konečný ledger, ktorý vie svojimi mechanizmami ako keby doslova recyklovať alebo komprimovať transakcie, ktoré v podstate môžu ísť od A do B, do C, do D, mm-hmm. ako keby sa vlastne vynecháva to, čo sa vlastne stalo medzi Ačkom a Dčkom, tak B a C nemusí existovať na to, aby tá transakcia bola validná a mala svoje miesto na blockchaine. Wow. Samozrejme sú tam aj akože škalovateľné fičúrky, mm-hmm. Bezpečnostné fičúrky, no to vie vlastne bežať cez IP adresy, posielať to dať sa cez mail. Čiže má to kopec výhod takých hlavne v rámci toho ochrane súkromia svojho majetku, tak myslím si, že green bude možno, že spolu s Beamom nové Monero. Hezky. Až taký potenciál? Prosím? Až taký potenciál, pěkně. Sorry, jsem tady praštěl mikrofonu. Na ten Beam napíšu si ho, podívám se na něj ještě zítra. V podstatě veľa tých právě tých anonimních coinů přicházelo z nějakých
protokolmi a zažili ten svoj nejaký boom, čiže toto je tiež taká nová generácia. Mm-hmm. Monero 2.0. Možno aj 3.0. Ja, 3.0. Takže Beam, a je to na Binance, nebo kde to máme vlastne? No, ja napríklad tradím Grima na Bitforexe a Beam tiež som kupoval tam. A, Bitforex, to je nová burza, ne? Áno. Jak si s tým spokojen zatím? Veľmi. A je to normálne i margin, nebo? Že to je Binance 2.0. Perfektný. A tam, je tam margin, ne? Nebo ešte ne? Myslím, že nie. Ešte ne? Myslím, že práve, že je tam ako prichystaný button niekde v menu, že chcú margin spustiť, postanov tiež vlastnú IEO platformu, ktorú chcú spustiť, takže veľa vecí sa chystá. Akože zaujímavá spokojnosť. Super. Tak za nás všechno dneska? U mňa tiež, aby ste už stihli pozerať, neviem, kedy vám to. Teším toho vyústení 8 let sledování. Tak paráda. Tak kluci, díky moc. Bylo to super. Dáme to pravidelně, že? Já se nevím slúbit na každý pondělok, ale pokusím se určitě. Já bych to možná ob týden asi. No, například bi-weekly to by bylo fajn. Bi-weekly by to bylo super, protože máme pak stream ještě se skupinou úterý a čtvrtek a jako stačí to, no, je to fakt záhul streamy. Jo. Takže jo, takže jenom za 14 dní, vždycky pravidelný čas. Tak super, nic moc, kluci. Jak tady bylo přes 170 lidí, takže očividně nám začíná bůl. Pravda. Jsem já. 165 bylo od Milana, víš co? Tak super, díky, kluci. Dobré, chlapi, díky moc. Díky vám. Čau.